určitě, tak jdu se podívat, Bohemka osvětlená, takže hraje tady Plzeň, která je v formě, a taky Silvestre, který údajně hraje velmi dobře v Plzni, tak určitě proto je dobrý se sem podívat. Já bych měl jenom dvě. Musíme být u maminky v dokety. Jsem hrozně natěšený. To je jedna z věcí, proč jsem přišel dneska. A doufám, že až se rozsvítí, tak začne celý stadion tleskat. Strašně rád jsem hrál tady na Bohemce. Prožil jsem tady prakticky 3,5 roku, nejhezčí léta. Současní fandové, kteří jsou tady, jako, tak před nima smekám, protože nezaradili Bohemku v nejhorších fázích a že ji podpořili. Všichni se moc těší. Jo? No, světla bomba, jako už na to těším se, celý vlastně měsíc. Vlastně, také. Trošku jsem k tomu vztah měl, protože přece jsem tady ty 4 stožáry zažil na vlastní kůži, několikrát jsem tady i hrával, samozřejmě, tak teď je to příjemný. Akorát bych jenom měl velký přání, aby jsme to sehráli co nejvíc utkání, protože přestože většina stadionů má umělé osvětlení, tak za to umělé osvětlení se hraje velmi málo. Já si myslím, že to škoda, protože jak pro hráče, tak i pro diváky je to velice atraktivní. Ta hra má takový opticky jako daleko větší spád, ty hráči jsou jako opticky jakoby rychlejší, no prostě takový gustovní, jak pro hráče, tak pro diváky. A kvůli tomu jsme si pozvali Jirku Slouka! Samozřejmě jako se spatří vám hlavu. A teď prosím, počtěné 113 reflektor Bohemka opět řídí. Světlo na stadionu Bohemians 1905 jsme dokončili, světlo Bohemce jsme přinesli. Pro Bohemku a pro fanoušky Bohemky je stavba umělého osvětlení obrovským skokem dopředu, protože zápasy pod umělým osvětlením, to je nádherný zážitek a v Děličku zvlášť. Stavba umělého osvětlení probíhala bez problému, firma SSŽ byla naprosto spolehlivá, všechno stihla ještě před dokončením termínu, takže všechno proběhlo naprosto jednoduše a krásně a teď tady umělé osvětlení stojí a všichni se těšíme, jak bude fungovat.